Poyt. Poyt. Ahoj, tady je Roman, vítám vás u další epizody ze světa ARK Survival Evolved. Minule jsem opustil své vylíhnuté vyverny zhruba ve třetině jejich dospívání, jak tady vidíte, maturation 31-32% a budu v tom pokračovat. Jenom doufám, že všechno půjde, jak má jít, protože včera přistála nová aktualizace, velký, obrovský update, který přináší nové struktury z S+, spoustu různých oprav a hlavně mění kibble systém, který je kompletně přepracovaný. A doufám tedy, že nějakým způsobem to nebude narušovat výchovu mých vyvernů. A máme tady tedy další várku žádostí o péči. Dopadlo to docela dobře, Emir chce jenom pomazlit, tak to vyřešíme jednoduše. Tady Achlis taky by se chtěla mazlit, ale jak to vypadá, tak trošičku Vulkánus nám to tady kazí a ten chce tedy vyverní mléko. Naštěstí mám tady tu várku 5 kusů mléka, tak nebude to problém. Vezmu si ze své primitivní ledničky a vyřeším to. Takže máme další vlnu imprintingu. Je to tedy už na úrovni 36%, něco víc než třetina, což je docela slušné, ale ještě je hodně před námi, takže bude to chtít opět dost trpělivosti. Další žádosti o péči je, podívejte, zase Vulkánus, zase chce vyverní mléko. Řekl bych, že je docela mlsný tedy. Dobře, mám tam 4 další kusy, ale pomalinku tak jim ubíhá čas, kolik zbývá, necelých 7 hodin. Myslím si, že budu muset ještě před dokončením výchovy vyvernů vyrazit jednou na získání dalšího mléka od divokého vyverna. No a vy chcete chodit, tak pojďte za mnou, snad to tady nějak zvládneme v tom omezeném prostoru. Já jsem vás tam pracně, ale docela krásně naskládal vedle sebe a už máme imprinting, dobře. Tak teď zase musíme se odebrat tady naspátek, asi vám to bude chvilku trvat, tak já si tady ještě doběhnu pro to vajíčko od Rexevu. Je docela zajímavé, že Rexové snáší podstatně víc vajíčka než třeba spinosauři. Takže od Rexu, od té jedné Rexice, kterou tady mám, se mi vejce už začínají docela hromadit. Ne, že bych se zlobil samozřejmě i s ohledem na ten nový kibble, ale je to zvláštní, no. Je to zvláštní. A přitom spinosaurice, ty mám dokonce 2. No nic, takže zbývá další hodina a půl. Zase se budu věnovat tady údržbě základny a získávání stravy pro všechny obyvatele mé základny. No a uvidíme se na další výzvě k péči. Uprostřed noci si tyhle už rozhoděné drobečkové žádají další péči. A tady je to mléko, tady je to taky mléko a tady stačí jenom mazlení. No dobře, přece jen předtím Vulkánus chtěl samé mléko, tak z mé tenčící se zásoby vlastně použiju většinu, zbývá mi tam už jeden jediný kus a to znamená, že jakmile nastane ráno, tak bude nutné, abych vyrazil na zisk dalšího mléka.
A co to tentokrát zkusit trošičku jinak? Už jsem dělal ochočovací ohrádky na Griffina, ochočovací ohrádku na sněžnou sovu, tak proč ne zadržovací celu na Viverna? Jeden mi tady létá kousek hned vedle, tak doufám, že se nebude chtít podívat sem. Vzal jsem si sebou nějaké stavební díly a přemýšlím, jak se k tomu postavit, protože tady je to celé takové svažující se. Tak já se podívám ještě o kousek dál, jestli by to nebylo blíž u vody lepší. No, myslím si, že asi nebylo. A co tady? Dobře, tak tady by to možná bylo zajímavé, ale ten Vivern, Fire Vivern, který tady létá, tak mě trošičku zneklidňuje. Ještě jednou, co to je? A teď nevidím, protože vyletěl vzhůru a je to 85. Nádhera. Tak máme tady krásnou show a vypadá to, že tady se stavět asi dát nebude. Tak bohužel budu muset počkat, až ho to tady asi přestane bavit, a nebo si vyhlédnout nějaké úplně jiné místo. A nebo udělám úplně jinou věc a pokusím se ho odstranit. No, tak to jsem opravdu zvědavý, jestli a jak se mi bude dařit na něj útočit se svým Griffinem. Ještě jsem to nikdy neskoušel. Tak to. No. Stále je v klidu. Ajajajaj. Kde pak ho máme? Tady. Kolik mi zbývá staminy? No. Pro jistotu uděláme krátkou odpočinkovou seanci tady na kraji. A podívám se, jak je na tom. Je trošku krvavý. Přece jen můj Griffin má docela páru. A na Viverna by se mi mohlo... Uj. Pojď. Rychle. Neutrál. Pojď zpátky. Tak. A letíme pryč. To nebylo příjemné. Vůbec to nebylo příjemné. A co můžeme s tím udělat? Podívejte se na to, no tak to byla nádherná práce. 85 jsme dostali. No, dobře. Tak ještě, že jsem kromě svého Argentavise vzal sebou i Viverna, teda Viverna, svého Griffina. Takže uděláme zase výměnu. Vezmu svého hlavního nosiče. A ten už mě následuje. A jdeme zase zpátky tady na to vyhlednuté místo, kde bych chtěl postavit tu zadržovací celu. Zadržovací hangár možná. Tak pojďme stavět. Čas běží a na někoho čekat nebude. Tak kam asi bych to mohl dát a jak nasměrovat? Tak kdybychom přilétali tímto směrem, tak možná by to mohlo být takto. Dobře, to byla taková malá pauza, mezera. A kolik potřebuju? Tady to bude problematické. Potřebuju 7, možná to je 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tady bych to měl. 7,
Možná, že by to šlo takto. Teď použiju Fence Foundation, které umístím někam tady na kraj a řekl bych, že bych měl být připravený dát tady Behemoth Stone Gateway, která se ale nikam nesnepuje. Nebo snepuje? Snepuje se tady? No, vypadá to, že ano. Ale já tedy ještě předtím, než ji tady umístím, tak si trošku odlehčím. Takhle. A konec konců můžu i seskočit. Vypadá to, že je to tady v pořádku. Abych měl lepší představu, jak to vypadá. Tak, dáme tam trojku. A snapuje to? Mně se zdá, že ne. Že se to vůbec nesnaží. To je mrzutá věc. A přitom bych řekl, že jsem to takto už v minulosti dělal a fungovalo to. No dobře, tak dám kámot. Podíváme se na to trošku z větší výšky. Tak. No dobrá, tak to nechám takhle. Dost možná by to mohlo stačit. A teď důležitá věc, otestovat. Tak, a otvírá se to tam nechci vlastně, na druhou stranu, pořádku. To by šlo. Tímto způsobem bychom mohli nalákat, umožnit tedy Wyvernovi vstup. A teď zase zpátky a udělat tady tomu kolem dokola nějaké ohrádky. Thank you.
Jak jste viděli, tak past jsem dostavěl, ale na nějakou ukázku v noci nebyl moc čas. Já jsem hlavně pospíchal tady na základnu, abych se podíval, kolik zbývá času. 33, něco přes půl hodiny. Takže opravdu zatím prohlížet to nebudeme samostatně, ale možná to rovnou vyzkoušíme. Vezmu si tedy další konzervační sůl a půjdu obhlížet, jakého vyverna bych tedy do nově připravené pasti nalákal. Jsem na místě, jsem na správné straně, ale zatím jsem nalezl jenom tuto samičku Lightning Wyverna, úroveň 50. Nejsem si jistý, jestli se mám do takového rizika vůbec pouštět. No. Teda. Tak ale jednou to vyzkoušet prostě budu muset. Tak nedá se nic dělat. Pojďme na to. Tak. A vedle. Tak. A už je mimo můj dosah. A čekal jsem příliš dlouho, tak co pak máme tady? Co pak máme tady po levé straně? A tam dole, tak asi musím zlétnout. Dohlédnu tam, nedohlédnu, je to příliš daleko. Tak. Podíváme se trošku blíž. Mail 150. No, dobře. Tak přece jen. Pojďme to zkusit ještě jednou. Třeba se mi bude dařit lépe. Nedaří. A co teď? Teď. No. A to bych řekl, že byl zásah. A to byl zásah. To byl zásah. Pojď za mnou. Ano. No, vyvern je pěkně rychlý. Tak. Kde je? Ztratil zájem. Tak. Unikal se mu příliš rychle. Je tady někde nahoře. Dobře. A co kdyby jsme tentokrát už zkusili rovnou? Ano, pojď. Pojď za mnou. A jak to dopadlo? Je tam. A teď rychle zavřít dveře. Zatím ano, zatím se daří. Výborně. Tak. A pojďme to zkusit. Takže 50. Ano. Krásně. Vypadá to, že moje zadržovací cela na vyverny je funkční.
No takhle se to dělá mnohem snáš. Ještě. A je dole. Výborně. Nebudem se zdržovat. Přilétnu blíž. Tak. Rychle. A vezmu mléko. Dám ho sem. A jak rychle to jde. To omráčení dolů. No tak. Zkusíme tedy z výšky, trošku přece jen s větší ránou. Tak ještě jednou. Tak to bylo na poslední chvíli. No a rychle. Rychle na základnu. Rychle to mléko uložit do ledničky, protože tady rozhodují doslova každé minuty, téměř každé vteřiny. Měl jsem ještě dost času, abych upekl všechno raw prime meat a abych si tady udělal úklid toho, co jsem získal. A podívejte se, tak jak jsme na tom, tady se chce Vulkánus projít, tady chce mléko Ymir a co Achlis? Achlis se chce taky projít, no tak to myslím, že nebude žádný problém. Z toho předchozího, z té předchozí várky mi tady zbylo jedno mléko, tak to můžu použít, dalších 5 těch úplně čerstvých mi ještě zbyde. Tak, máme dalších 9% a vy se mnou prostě projdete, no. Bude to trošičku asi komplikované, protože už jste tam malinko zabarikádovaní, takže uvidíme, jestli se to podaří, no, tak možná, že ne, úplně nepodaří. Tak zkusím, co? Zkusím na druhou stranu. A už se prochází. A jde rovně. Stále jde rovně. A máme tady imprinting, výborně, tak zatím... Zatím tě tady takhle nechám, no a ještě to též provedu tady s Vulkánem. A v pořadí už 8. kolo péče je tady. A jak vidím, tak tady chce jenom pomazlit, což je nádhera. Ovšem tady chce mléko. A tady chce také mléko. No... Myslím si, že nastal čas, abych vyzkoušel jednu věc, kterou jsem si zjistil v diskuzích, a to tu, že můžete používat cryopod, který jsem získal během vánoční akce, i na dospívající vyverny. A prý to má jeden takový zajímavý efekt. A ten efekt spočívá v tom, že po navrácení, po rozmrazení zvířete, dané zvíře bude požadovat něco jiného, než požadovalo předtím. Tak uvidíme. Ha, ha, ha. Walk with me. O, tak ono to asi opravdu funguje. Nevím, je to asi spíš chybka, na to zřejmě tvůrci hry nepomysleli, ale já si myslím, že to můžeme využít ve svůj prospěch. A nenásleduje mi. Čím to je? Čím to je? Behavior. A už to chápu. Takže po použití kryopodu sice zůstanou zachovány, pohlaví, ano, pohlaví je stejné, úroveň je stejná, ty hodnoty jsou stejné, imprinting je stejný, ale takové to nastavení,
které máte, tak to zmizí. Já jsem měl nastaveno, aby měl krátkou následovací vzdálenost můj Vivern a to se zřejmě vymazalo. Tak dobře, tady už máme to hotové a ještě tady Echlis 150. No, pro jistotu se zase podívám, 64, ano, ty hodnoty, jaké tady jsou, fajn, tak použiju taky kryopod, když už tu možnost mám. Tak, a zbývá mi ještě 100 sekund, než budu moct navrátit Vyverna, tak uvidíme, jak to dopadne. A mám to tady? Můžu použít, tak. Achlis, adolescent a chce zase mléko. No. To se mi nelíbí, no ale dobře, nebudu tady asi Vyverna trápit. Já nějaká ta mléka mám, kvůli tomu jsem přece dělal tu past, ale vypadá to, že existuje takový trik, se kterým prostě studio Wildcard nepočítalo a ten umožní relativně jednoduše vychovávat Vyverna, pokud máte k dispozici kryopody. Oh. Několik dalších péčí jsem úspěšně přestál, zbývají mi ještě dvě mléka v ledničce a tohle bude poslední. Vypadá to, že s mým nastavením pětinásobnou rychlostí dospívání mohu dosáhnout zřejmě 100% imprintingu i v případě Vyverna. Podívejte, máme 91 a maturation, neboli dospívání je 96 a tady máme první žádost a vypadá to, že už tedy snad dosáhnu 100% u všech, protože tady chce, abych se s ním prošel výborně, tak to nebude žádný problém. A čeho si bude žádat Vulcanus, můj Fire Wyvern? Wyvern Milk, tak chce mléko, dobře. Když ho chce, má ho mít. Ještě 3 hodiny by mi to zbývalo. Tak. A máme tady druhý 100% výsledek imprintingu. Nádhera. A teď už tedy zbývá jenom můj Lightning Wyvern, kde to ještě přes 4 minuty bude trvat. A vypadá to, že tedy to stíhám, ten imprinting 100% opravdu těsně. Protože maturation je 97%. Kdybych trochu déle váhal s tou péčí, tak by se mi to třeba podařit nemuselo. A co tedy takhle za rozbřesku bude chtít Lightning Achlis? Cuddle. No. Millerat. Ano. Takže mám 100% imprinting a teď už zbývá opravdu jenom počkat, než to dospívání bude dokončeno, což jsou necelá 3%, pokud vidím tady něco víc než 3%, tak už jsme opravdu jenom kousek od cíle. A pohleďte, tak to vypadají moji dospělí Vyvernové. Rozšířil jsem své řady o Lightning Vyverna tady na pravé straně, to je Achlis. Stojím na Fire Vyvernovi, Vulkánovi a konečně tady na levé straně vidíte Ice Vyverna Ymira. A co všechno dokážou, to si necháme až někdy na příště. Já doufám, že se vám tato epizoda líbila. Pokud ano, dejte mi to vědět. Napište do diskuze, dejte mi like, případně přihlašte se k odběru tohoto kanálu. A já se budu těšit velice brzy. Na viděnou!